A jako třetí přednášku bychom poprosili na pódium pana Michala Tichého z Digitální a informační agentury, který by vám řekl něco o implementaci geoinfostrategie. Díky. Dobré dopoledne. Jsem rád, že sál je skoro plný. Jak už jsem byl představen, jmenuji se Michal Tichý a budu tady prezentovat implementaci geoinfostrategie v gestci digitální a informační agentury. Je to moje premiéra, tak jsem přemýšlel, jak vlastně tu kon, moji prezentaci otevřít, a pokládal jsem si otázky, proč vlastně děláme to, co děláme na digitální a informační agentuře. A vzpomněl jsem si, že Pan předseda vlády 1. září na konferenci Česko na křižovatce prohlásil to, co tady promítám, tedy na té konferenci byla představena vize České republiky za 10 let, byla postavena na čtyřech základních pilířích a jedním z těch pilířů byl efektivní stát. A tam pan předseda vlády prohlásil, že je naprosto nepřijatelné, aby centrální úřady nebyly schopné dodávat základní data a kvalifikované informace pro rozhodování. A to je za mě ta odpověď, protože v rámci geoinfostrategie si to uvědomujeme a cílový stav, vize, která je vždycky trošku, řekněme, jako ten ideální stav, ke kterému se snažíme blížit, tak hovoří o tom, že se snažíme o, nebo chceme, aby byla přívětivá, efektivní a plně digitální veřejná zpráva, která umí využívat prostorová data prostřednictvím služeb i governmentu. A zároveň chceme, aby z toho profitovala celá společnost. Digitální ekonomika, aby rostly služby, které využívají národní infrastrukturu pro prostorové informace. Dovolím si krátké opakování, protože opakování je matka moudrosti, my to na konferencích opakujeme často, ale Geoinfo strategie Celým názvem Strategie rozvoje národní infrastruktury pro prostorové informace. Ten název je dlouhý, takže budu říkat jenom národní infrastruktura nebo NIPy, abych zbytečně neplýtval časem. Geoinfostrategie je koncepční materiál střednědobého charakteru, který má už teďka druhý rok implementace druhého implementačního období. Původní geoinfostrategie byla schválená v roce 2014. Tato aktuální, kterou budu prezentovat, je z roku 2021, z listopadu, takže máme teďka skoro dva roky. Vycházíme ze dvou základních strategických rámců. Tím prvním je Evropská infrastruktura pro prostorové informace, všichni ji znáte určitě, Inspire. A ten druhý je koncepce digitalizace České republiky, která se nazývá Digitální Česko, která byla v letošním roce aktualizována, nově má čtvrtý pilíř, který se týká digitálního vzdělávání. A rovněž je tam i nový strategický cíl, který se věnuje přímo rozvoji národní infrastruktury. Implementace GeoinfoStrategie není jenom naše práce, když budu mluvit o nás, myslím tím oddělení geoinformatiky na a informační agentuře, ale je to o spolupráci. O spolupráci státní zprávy, samozpráv, akademické sféry a soukromého sektoru. My se snažíme se všemi komunikovat ten proces je mnohdy velmi náročný, protože je potřeba najít kompromis mezi všemi možnými zájmy. A máme platformu, na které se o tento kompromis snažíme, ten se nazývá Pracovní skupina pro NIPy. A ta je součástí řízení e-governmentu. Spadá pod Radu vlády pro informační společnost, které předsedá pan místopředseda vlády pro digitalizaci, pan doktor Bartoš. Ivan Bartoš. Musím změnit jednu důležitou věc. Na začátku tohoto roku vznikla digitální a informační agentura, proto jsem tady za DIA a ne původně za ministerstvo vnitra, jak pokud se někteří pamatujete naše předchozí prezentace. A DIA převzala od 1. dubna kompetence od ministerstva vnitra týkající se digitalizace, převzala zaměstnance, a vznikl nový centrální úřad, samostatný úřad, podobně jako je třeba ČUZK nebo ČSU. A teďka ke geoinfostrategii. Ještě krátké opakování. Geoinfostrategie má čtyři hlavní oblasti. Snažili jsme se poučit z předchozího implementačního období, kdy některé věci se podařily, některé se podařily méně. A klademe nyní velký důraz na vzdělávání, na vědu, na výzkum. Protože výchova mladé generace nebo obecně rozvoj geoinformatiky jako takové je velice důležitý. Ten proces samozřejmě má velký dopad, ale má, trvá to hodně dlouho. Takže ty aktivity je prostě potřeba dělat co nejdříve. Další oblastí geoinfostrategie, na kterou se soustředíme teďka momentálně asi nejintenzivněji, je legislativa. Legislativa zní hodně nudně, pro spoustu lidí zvenku to tak může působit, ale je to důležité, protože veřejná zpráva může činit jenom to, co umožňuje zákon. Třetí oblast se týká nastavení digitálního prostředí pro prostorová data. Dalo by se to nazvat jako rozdání karet ve veřejné zprávě. Navazuje to na tu legislativu. Jde o to stanovit gestce, kdo za co má zodpovědnost. Jsou tam opatření týkající se nastavení finančních prostředků, investice a tak dále. A ta čtvrtá oblast, ta se týká rozvoje, řekněme, technické infrastruktury pro prostorová data, pro prostorové informace. O všem budu ještě hovořit. A teď by třeba mohl přijít dotaz, co se vám teda povedlo za ty dva roky. A nepovedlo se to nám, jako oddělení geoinformatiky zejména, povedlo se to díky velké zásluze profesora Horáka z České asociace pro geoinformatiku a zároveň e, musíme poděkovat i kolegyním z Ministerstva práce a sociálních věcí, protože, a to si můžete všichni teďka otevřít, v Národní soustavě povolání jsou od letošního roku nová povolání geoinformatik a geomatik. A to je důležité, protože do této doby stát v podstatě nevěděl, že něco jako geoinformatika existuje z pohledu kvalifikace. A od toho se odvíjí řada dalších kroků, ať už se týká rozvoje vzdělávání nebo tím dalším krokem, o kterých se snažíme a to je aktualizace katalogu prací ve veřejné zprávě, což se týká těch z vás, kdo pracujete na městských úřadech nebo na krajských úřadech, protože až se to podaří, a my věříme, že se to podaří, byť to bude velmi složité v současné době, tak budete moci jít za tajemníkem a říct mu, že chcete správnou pracovní náplň a adekvátní platovou třídu. Pardon. Další oblasti, které se věnujeme, je vzdělávání úředníků. Vzdělávání úředníků má dvě, řekněme, větve. Ta první je vzdělávání úředníků ve státní službě, jako jsem třeba já, kde se vznikem digitální a informační agentury došlo k revizi oboru služby číslo 28 o informační a komunikační technologie. Jo, do toho budu mít víc. A tam jsme doplnili jednu otázku, která se vyloženě týká prostorových dat a národní infrastruktury. Ta druhá věta v vzdělávání je na trošku delší běh. Je to ve spolupráci s ministerstvem vnitra, konkrétně odbor dozoru a kontroly, který připravuje zásadní změny v koncepci vzdělávání úředníků. Opět ti z vás, kdo pracujete na městských úřadech, tak asi budete vědět, o čem hovořím. Má dojít k tomu, že se zruší obecná část zvláštní odborné způsobilosti a část informací, které se učily v této oblasti, což je zejména správní řád, se přesune do vstupního vzdělávání, které bylo, aspoň z mojí zkušenosti, jenom taková krátká nalivárna, který si člověk odseděl, dostal čárku a šel. Nově to bude s testem. A zbytek se přesune do zvláštní části, zvláštní odborné způsobilosti. A naší snahou je, když už se bude aktualizovat to vzdělávání, tak do toho dostat relevantní informace pro ty obory služby nebo obory ZOZEK, kde to dává smysl, například územní plánování nebo životní prostředí, tak, aby úředníci věděli, že existují něco jako prostorová data a něco jako GISy, které jim můžou výrazně usnadnit, zjednodušit a zefektivnit jejich práci. Jdeme dál. Zákon. O zákonu o národní infrastruktuře zde poměrně podrobně hovořila minulý rok paní doktorka Coufalová. Takže já se nebudu opakovat, aby jsme zbytečně neplýtvali časem. A řeknu, jak dopadlo to, kde jsme minule skončili. Minule jsme skončili v situaci, kdy jsme prezentovali, že máme připravený zákon, který by měl jít do mezirezortního připomínkového řízení a měl by legislativně ukotvit národní infrastrukturu, tak, jak ji vidíte zde na schématu. Nicméně došlo k tomu, že po našem předložení se zjistilo, že Kolegové z odboru hlavního architekta a governmentu budou připravovat zákon o zprávě dat veřejného sektoru. Doporučoval bych vám tento zákon sledovat, protože dopadne na každého z vás. Zákon byl schválen, jejich věcný záměr byl schválen v srpnu tohoto roku. A co jsem zapomněl tedy dodat, co je důležité, bylo rozhodnuto, že nebudou vznikat dva zákony, které by řešily obdobnou oblast, protože zákon o NIPy se zabýval nejenom prostorovými daty, ale dává smysl, aby byla jedna legislativa, která bude řešit obecně všechny součásti, tak, jak ve veřejné správě jsou. Zároveň, co je důležité a co vás možná bude zajímat, tak zákon o správě dat by měl implementovat i relevantní součásti z nařízení o evropské správě dat, která je z dílny Evropského parlamentu, která zavádí řízený přístup k datům. V podstatě to navazuje na to, o čem tady hovořil můj předřečník, kdy pokud chcete data ze statistického úřadu, tak s nimi musíte uzavřít smlouvu na použití té služby. A nařízení o zprávě dat řeší obdobný problém, protože z pohledu Evropské unie nebo Evropské komise v současnosti existují data, která jsou otevřená. Podle směrnice o otevřených datech ty se mohou sdílet volně bez jakéhokoliv problému. A pak jsou data, která jsou chráněna nějakou formou ochrany, ať už se jedná ochrana osobních údajů, nebo jsou to data se s významnou statistickou vypovídající hodnotou, nebo jsou pod ochranou autorského zákona, případně duševního vlastnictví. A řízený přístup by měl zajistit, aby i tyto data, která v současnosti nejdou volně poskytovat, byla pod zachováním všech těch ochranných prostředků, které ta legislativa předpokládá, přístupná například pro vědu a výzkum aby se obecně zlepšilo využívání dat ve společnosti jako takové. Vychází to z, národní, z Evropské strategie pro data, která má za cíl zajistit, aby Evropská unie byla za deset let společnost, která funguje na datech. Pokračujeme dál. Další věci, kterým se věnujeme, je budování klíčových součástí NIPy. To souvisí s tou čtvrtou oblastí, o které jsem hovořil před chvilkou. Tím prvním systémem, který si myslíme, nebo který víme, že chceme vybudovat, je Národní geoportál. Národní geoportál je v gestci Ministerstva životního prostředí a měl by sloužit jako jednotné místo pro přístup k prostorovým datům a službám. Také jsme ho nazývali pracovně Federace geoportálů. Jednotné místo, kam přijdete a budou tam odkazy na všechny možné rezortní geoportály, tematické geoportály, na všechny, které tady v průběhu konference byly prezentovány, včetně těch, které byly tady přede mnou přímo. Další součástí, která je pro nás velice důležitá, ale je to spíše důležité z hlediska e-governmentu a komunikace ve státní správě, je integrační platforma. Integrační platforma by měla být součástí referenčního rozhraní. Schéma vidíte na obrázku, nebudu zabíhat úplně do detailu, jedná se o technický systém, který by měl umožnit sdílení Dat obecně nejenom prostorových pro potřeby veřejné zprávy tak, aby systémy, jednotlivé agendové informační systémy byly vzájemně propojené. A je to v podstatě to, když se hovoří, jak je možné, že pořád musím vyplňovat stejná data, když ten, ten stát je přece má, tak tato integrační platforma by to měla zajistit. Budeme ji budovat, potřebujeme na ní získat finanční prostředky. A teď si dovolím ještě takové moje srdeční téma to je trošku nad rámec geoinfostrategie, to jsou vazby na informační modelování staveb. Obrázek je ilustrační, půjčil jsem si ho tady od našich hostitelů, doufám, že to nevadí. A protože nejsme, tam, nejsme v rámci budování e-governmentu izolovaným ostrovem, jsou tady jiné iniciativy, které přichází, ať už se jedná o informační modelování, nebo modelování vystaveného prostředí. A máme rozjetý projekt, který výzkumný projekt ve spolupráci s Technologickou agenturou České republiky, kdy se snažíme vyskoumat využití modelů, které budou vznikat, ta povinnost by měla přijít, teďka se připravuje zákon, který by to měl legislativně ukotvit, a naší snahou je zjistit, jak ty modely využívat tak, aby sloužily pro zefektivnění a zlepšení vaší práce. Zajména tedy ve veřejné zprávě, ale myslíme i na soukromý sektor. Protože problematika modelování vystaveného prostředí, digitální dvojčata, to jsou témata, která se budou ještě rozvíjet velmi dynamicky a je potřeba být na tuto dobu připraven a my se o to snažíme. A už se blížím ke konci. Co budeme dělat dál na digitální informační agentuře? Dál se budeme snažit koordinovat a směřovat rozvoj národní infrastruktury ve spolupráci se všemi, jak jsem hovořil, se všemi aktéry, které máme v rámci pracovní skupiny i jinde. Velký důraz klademe na vzdělávání, protože bez toho se dál nepohneme. Další věc, bez které se nepohneme, je zajištění nezbytných finančních prostředků, což je primárně naše práce. Abychom to mohli učinit, potřebujeme regulační rámec, o který se můžeme opřít, Budeme budovat klíčové systémy, o kterých jsem hovořil, a rozvíjet je. A ten poslední bod, to je taková naše interní vize. Já jsem skončil. Děkuji za pozornost. Tak, já děkuji za perfektní přednášku. Máte někdo, prosím, nějaký dotaz na kolegu? Nevidím, nevidím. Tak možná se zeptám jenom já. Mě vlastně zaujalo to téma toho BIMu. Vy jste říkal, že je to vaše trošku jakoby srdečnější, řekněme, obor nebo, nebo věc, kterou se zabýváte. Jakou tam vidíte vy konkrétně nějakou budoucnost? Kam si myslíte, že to povede, respektive třeba, jak jsme na tom daleko v porovnání třeba s jinými evropskými státy? Jakou za dotaz. Co se týče porovnání, jak jsme daleko s evropskými státy, tak jsou státy, které jsou výrazně před námi. My jsme v podstatě teďka v posledním kontrolním dní dostali finální materiály, které dělali rešerši v rámci právě vystaveného, nebo modelování vystaveného prostředí. A velice do, například se je třeba Finsko, pokud vás to zajímá, najděte si projekt Richty s tvrdým I, to je zajímavé. A ta budoucnost, já se na to nebo my se na to zaměřujeme z hlediska primárně veřejné zprávy, protože s té mám největší zkušenosti. A taková vize, kterou máme v rámci toho projektu, je například to, aby v případě posuzování územního plánu, například to určitě někdo, někteří z vás budou znát, když se nahraje ten model, tak aby informace, které úředník potřebuje pro rozhodnutí, se v podstatě automaticky nahrály do agendového informačního systému a tím se vlastně zjednodušilo to jeho posuzování aby ty modely byly nadefinovány už tak, aby ty informace se předávaly efektivně, protože to je nejzásadnější problém, které v současnosti vidím já osobně, že vlastně je vůbec problém nadefinovat, co vlastně za ty informace potřebujeme z těch modelů dostat. A ty potřeby se trošku rozcházejí, ať už se týká stavebnictví jako takového, potom se jedná facility management, ale veřejná zpráva ty informace potřebuje úplně jinak. A to se v tomto projektu snažíme, snažíme vyskoumat. Perfektní. Děkuji moc. Děkuji za perfektní přednášku.